Krásný páteční večer. I když je konec týdne, celebrity nás přesto nenechali vydechnout. Samozřejmě i dnes pro vás máme souhrn toho nejzajímavějšího, co se stalo od včerejšího večera. Bulvárek právě teď začíná. Jak se vyvíjí situace kolem Ivety Bartošové? Hostem dnešního bulvárku bude mediální expert Vilém Besser. Exkluzivní zpověď zpěvačky Hany Zagorové. Jaký má názor na plastické operace? A jak přistupuje k legendární hlášce Nedělej Zagorku? Uvidíte už za chvíli. Ukážeme vám nejvíc sexy tatínky v Hollywoodu. To vše a mnohem víc v dnešním bulvárku. Sledujte nás až do konce. František Soukup není jen synem slavného otce, skladatele Ondřeje Soukupa, ale i hnacím motorem kapely Nightwork. Jaké novinky nám prozradil? Dívejte se na bulvárek právě teď. Dneska jsem se rozhodla, že vyspovídám člena skupiny Nightwork, Františka Soukupa. Krásný večer. Krásný večer. Já jsem se chtěla zeptat, kolem vás a vaší skupiny se furt pohybují krásné sexy ženské. I dneska to tak bude. Třeba přítelkyně nežádlí. Moje přítelkyně na mě nežárlí. Ona ani na to nemá čas žárlit, protože ona je medička. Takže vůbec ta je úplně vyndaná. Každý den práci od 6 do 10 v pohodě. Ale já jsem hodnej kluk, jsem jako zodpovědný. Ještě by mě zajímalo, co se skupinou Nightwork teď plánujete? Tak plánujeme desku, plánujeme tour a takový ty povrchní obecní věci. No ano, podívejte se tady na ty dva. To je můj přítel tajnej. Ono se to moc neví, ale my se s Michalem milujeme. Jo, tak to vám teda přeju. Vy jste ze skupinou Nightwork takový celkem, dá se říct, showmeni. Jeden z vás, nevím jestli dokonce vy, jste na Slavíkovi byl za Králíčka, je to tak? To tak děláte běžně? No, proč jsem tam tak byl? Já jsem totiž dospěl k názoru, že se tak cítím opravdu dobře, když jsem v tom kostýmu. Víte co, dneska se všichni nechávají přeoperovat. Z holek jsou kluci, z kluků jsou holky. A já jsem zjistil, že nejsem žádný šímejl, ale že jsem prostě králík nebo zajíček a že opravdu je to kostým, ve kterém jsem to fakt já. Takže co příště plánujete, další nějaký takový kostým? Ne, já jsem se našel. Dneska jsem to teda jako nevzal, ale doma a chodím tom spát, furt v tom jsem, pořád. To musí být přítelkyně asi nadšená. Tak ona, když přijde z práce, tak jde hned spát, takže to je v klidu. Ona mě vůbec nevidí v podstatě. A plánujete s přítelkyní třeba nějaké miminko nebo něco? Fuj, tak co, ne, ještě ne. My spolu bydlíme a je to hrůza. Tak teďka to dítě ještě ne. Já jsem si chtěl koupit kočku, ale ne jako ženskou, jako myslím tím zvíře. A ona mi to nedovolila, že chce psa. Toho zase nechci já, tak... Tak já vám moc děkuju za rozhovor a přeju, ať si dnešní večer užijete. Tak to byl František Soukup. Stálici českého hudebního nebe Hanku Zagorovou jsme zastihli na koncertě v divadle Kalich. Kromě zpěvu nám svěřila, co si myslí o plastikách a jestli jí vadí, když se říká Nedělej Zagorku. V jednom pražském divadle jsme vyspovídali Hanku Zagorovou. Stále jí to skvěle zpívá, což také ukázala na galakoncertu k muzikálu Jack Rozparovač. Zpívala jsem ji báječně a byla to písnička Já ty oči znám, která je ohromná. Opravdu, to musím říct, že to se Vašovi strašně povedlo. Hana Zagorová vypadá pořád k světu. Není proto divu, že se často spekuluje o jejich plastikách. Ona sama tyto zvěsti nepopírá, ale ani nevyvrací. Nejsem proti nim, v žádném případě. Já si myslím, že každý musí dělat to, co má pocit, že mu prospěje a je úplně jedno, jestli je to zdravá výživa, nebo plastika, nebo jestli je to masáž. Je to úplně fuk. Je to naší povinností se snažit zachovat a někomu se to daří líp, někomu hůř. Sousloví Nedělej Zagorku už tak nějak v českých luzích a hájích zlidovělo. Vážená zpěvačka to jako urážku rozhodně nebere a spíše se tím baví. Mě to hrozně těší, že jsem vstoupila do českého jazyka. Hrozně mě to těší. A kde je možné Haničku písničku v nejbližší době vidět? A co chystá pro své fanoušky? Já mám koncert teď každý den, včera Rokycany, zítra Zlín a pak a tak dál, až do 21. prosince a 11. prosince mám pražskou Lucernu, takže opravdu je toho strašně moc. Hanka je prostě na roztrhání, ale jako profesionálka vše s přehledem zvládá a drží si status jedné z největších pěveckých hvězd českého showbiznisu. El Nino je kontroverzní rapper, který je častým hostem na koncertech ikony hiphopu Rytmuse. Jeho tvorba je pestrá a to, jestli žije i v reálu pravý život rapera, zjistíme za malou chvíli osobně, tady ve studiu.
Letos rapper natočil poněkud kontroverznější videoklip, a to k písni Při městu. Na hitu se také podílela modelka a bývalá Miss Eliška Bučková. Jak k sobě tahle dvojice přišla a jaká byla jejich vzájemná spolupráce? Je El Niño drsný rapper a co chce svým fanouškům sdělit? To vše a ještě daleko víc se dozvíte už za chvíli. Hostem dnešního bulvárku bude totiž právě El Niño. Díváte se na televizi Pětka, sledujete Páteční bulvárek. Ve studiu je právě se mnou můj první dnešní host, El Niño. Já tě zdravím, čau, čau. Čau, čau. Tak zajímá mě samozřejmě, co teď chystáš. My máme přichystaný i klip, který je teď úplně nejaktuálnější, kde naprosto specificky mám pocit, že Terezu Kendlovou vystřídala Eliška Bučková, která ti tam v podstatě dělá vokály nebo přímo refrén. Proč ta volba padla právě na Elišku a ne na Terezu teda? No, pak nějak k závěru toho natáčení ty písničky, jako Tereza ji natočila, ale její manažer to odmítl z důvodu s tím, že nesouhlasil jako s tematikou filmu Bastardi 3. No. Takže myslíš, že její přítel René Majer a její manažer dohromady? Jako já ho neznám osobně, ale asi on to zakázal. Byla Eliška důstojnou náhradou podle tebe? No, nakonec to mělo obrovský úspěch, mělo to asi za měsíc a půl 800 000 sledovanost ten klip a ničeho nelituju. Já tu tvoji tvorbu sleduju a ty samozřejmě máš hodně odpůrců, stejně tak samozřejmě i velkou řadu příznivců. Nutný je asi říct, že pocházíš z Brna. Mě teda překvapuje, že z Brna se dá dělat kariéra. Proč se zatím nepřesídlil do Prahy, kde v podstatě je to centrum veškerého dění, včetně Mejdanu? No přesně tohle plánuju na léto se přestěhovat do Prahy, ale ne z důvodu jako kariéry nebo tak, ale že už v Brně už se necítím dobře, už je mi, Brno je mi malý hodně. Ale já původem pocházím z města Mikulov, to je, má 15 000 obyvatel, takže není problém prorazit z Brna, ale ještě tak z malého města, jak je 15 000 lidí. Jo. A máš pocit, že v Brně už platíš za jakousi celebritu, že v Praze pak budeš v klidu, věř mi, tady jsme všechny ksichty, jak já říkám, v klidu. Tak fotí se mnou děti ve fast foodech. Jo, to jsem si všimla na Facebooku, no. Mě by zajímalo, jaký máš pohled na to, že mě stejně přijde trošku u všech reperů, teď se tě nechci dotknout, trošku hra v podstatě na tu Ameriku. Jak vy to vlastně máte? Je to takový to pozlátko, protože ty býváš velmi draze oblečený, servíruješ těm lidem jakýsi zlatý život na tom podnose. Nicméně, jaká pak je realita, že jo? Máte opravdu ty domy, káry, nejluxusnější holky a chodíte do striptýzových barů. Nebo je realita trošku jiná? No, že ti skáču do řeči. Ono to prostě k tomu repu to patří. Stejně jak k metalu patří dlouhý vlasy a cvoky a smrdět pivem, tak k repu prostě patří tady ta image. Ale nedáváme do klipů jako drahý byty a tak. A prostě dokonce i ty bohatí rapeři v Americe si pronajímají auta a půjčují si domy, protože nemůže mít v 50 klipech furt stejný auto a furt stejný dům svůj. Takže prostě to k tomu patří. No. Pojďme trošku pracovně v závěru našeho rozhovoru k té tvý tvorbě. Takže co chystáš, kde ti lidi můžou vidět, kde se dozvědí v podstatě ty nejaktuálnější novinky? Takže momentálně jedu turné 30 koncertů s Rytmusem. Zrovna dneska jsme v Sokolově a v Novým Strašecí. Je to až do února to turné, takže nás vidět, můžete vidět po celé České republice i Slovensku. Chystám nový klip s Monikou Bagárovou, druhý klip bude s Rytmusem. A sledovat Facebook je možná to nejaktuálnější. Díky moc. El Niño, můj první dnešní host. Ani v pátek nesmí chybět rubrika Letem světem. Zpozorněte vy, kteří máte problémy s váhou, i vy, které jste toužili po upírovi Robertu Pattinsonovi. A pokud ještě nevíte, jak si letos ozdobit stromeček, bude vás určitě inspirovat herečka Jessica Biel. Ať vám naše porce ze zahraničí chutná. Britská zpěvačka Adele se musí neustále potýkat s narážkami na svou postavu, protože je tak trochu boubelka. Jenže Adele je velká pohodářka a zarytě tvrdí, že vůbec tlustá není. Vyjádřila se k tomu takto. Já mám prostě velikost 42 až 44 a jsem s tím naprosto spokojená. Zhubla bych jedině tehdy, kdyby to ovlivňovalo mé zdraví nebo můj sexuální život. A to se neděje. A tenhle přístup se nám líbí. Adelin přítel si vybral takovou, jaká je, protože to má asi takhle rád. A jestli jim to dohromady klape, tak jim do toho nemá kdo co mluvit. Hlavní protagonista Twilight ságy Robert Pattinson zdá se rychle zapomněl na nevěru své partnerky Kirsten Stewart a radši si ji pojistil. Tato nejvyhledávanější americká dvojice prý totiž čeká malého upírka. Tak to tedy vypadá, že se jim rodičovství ve filmu tak zalíbilo, že na to hned vlítli i v soukromém životě. Dvojice už tedy pro své dítě připravuje luxusní jesle a oba se chtějí ještě do porodu vzít. No, tak už jen musíme doufat, že malý upírek nebude příliš výrazně podobný Kirsteninu milenci, že? Justina Timberlakea možná čekají trochu zvláštní Vánoce. Jeho novou manželka Jessica Biel se totiž svěřila médiím s poněkud neobvyklým vánočním zvykem.
U nich v rodině se místo ozdob na stromeček o Vánocích věší utržené hlavičky panenek Barbie. Moje panenky Barbie nevydržely pohromadě nikdy dlouho. Já jsem je nakonec devastovala tím, že jsem jim utrhla hlavičky a připevnila k vánočnímu osvětlení na stromečku. Vypadaly dost démonicky, ale rodičům se to líbilo. No a vznikla z toho taková rodinná tradice. No, tradice je to rozhodně moc hezká, ale kdyby kolem Vánoc přišel na návštěvu někdo ze sociálky, mohl by s tím být i problém. Zářili na filmovém plátně, pak z ničeho nic zmizeli neznámo kam. Podívejte se s námi na osudy nejslavnějších dětských hrdinů. Byli slavní a jejich filmy nebo písničky dává televize stále dokola. Dnes už mají dětské hvězdy většinou ale normální občanské povolání. Nesmrtelný hit Ne pětku ne zná snad každý, kdo zažil 80. léta. Jejího interpreta Pepu Melena by ale dnes poznal málo kdo. Je to neuvěřitelné, ale od vydání jeho první desky už uběhlo 30 let. Kariéru zpěváka odstartoval už v 10 letech. Jako malý chlapec byl miláčkem publika a dočkal se ovací srovnaných s největšími popovými hvězdami. Po roce 89 ovšem jeho sláva vyhasla. Dnes má sám dvě děti a živí se jako moderátor. Bývalá dětská hvězda Žaneta Fuchsová se do podvědomí diváků zapsala jako nezapomenutelná, pihovaná, fantazí překypující a roztomilé rošťácká dívenka v pohádkové komedii Lucie Postrach ulice. Bombóny a cukroví, na to vás užije, ale rohlí ne. Jako malá holčička byla velmi hyperaktivní a tak jí tatínek přihlásil na konkurs do dětského filmu Kočičí princ. Žanetě bylo tehdy 5. Porotu okouzlila svou milou drzostí a její kariéra se prudce rozjela. V současnosti Žaneta pracuje jako asistentka režie. K herectví se ale už nikdy nevrátila. Jaroslava Paulera si diváci pamatují jako Čenka Jirsáka z oblíbeného seriálu Bylo nás 5. Role Čenka Jirsáka ho vynesla mezi dětské herecké hvězdy. Pomodlete se, vybejci. Bůh vás to nenechá. Na, to je svatý Jan ve voli. To je mocný přímluvce. Kromě seriálu Bylo nás 5 se sice objevil ještě v několika menších rolích, nakonec se ale rozhodl pro jiný obor. V současnosti žije Jaroslav Power alias Čeněk Jirsák v Praze a živí si jako režisér a scénárista. Jak vzpomíná na své dětství plus další pikantnosti z jeho života, tak to zjistíte už za chvíli. Jaroslav Power je hostem dnešního bulvárku. Ano, opravdu tomu je tak. Bývalá dětská herecká hvězda Jarda Power je právě teď se mnou ve studiu. Já tě zdravím. Ahoj. Ty jsi se trošku zhrozil, když jsi sledoval tu reportáž. Proč? No, protože mně přišlo, že ty informace jsou stažené z jednoho článku, který vyšel asi před půl rokem, který napsala nějaká paní redaktorka, podle inform nějak pozbírala na internetu. Jaká je teda teď realita? Co teď vlastně děláš? Čím se živíš? Teďka jsem chůva. Teď jsi chůva svýho dítěte vlastně. Ne svýho dítěte. Já jsem opravdu chůva, já se starám o cizí děti a teďka je to můj... To jako maminka dvouletý holčičky dokážu velice ocenit. Já jsem babysitter v podstatě. Aha, v cizině nebo u nás? U nás. U nás. Ještě se mi strašně líbí, jak to chlap řekne takhle patřičně sebevědomě. To je moc dobře. Já se za to nestydím. Ne, naopak, přesně. Takový chlapu je potřeba. Pojďme probrat, když jsi v podstatě byl tou hereckou hvězdou. Mně je naprosto jasný, co obnáší sláva v dospělém věku prostřednictvím toho, že tady často, že máme ikony popu nebo v podstatě herce. Ale zajímá mě, jak je to u hereckých dětských hvězd. Jaký profity v podstatě nebo co si to dítě užívá? Tak jako určitě jsou to prázdniny navíc. Protože prostě, když se točí takovýhle seriál, tak prostě ty prázdniny jsou poněkud delší, jsme uvolnění ze školy, nemuseli jsme chodit do školy, jako museli jsme to dohnat, ale prostě je to navíc. Ale má to samozřejmě své nevýhody, protože zase ty prázdniny nejsou takový, jaký by si člověk představoval. Jasně, a pak se dohání škola, že jo, asi. No, horko když, těžko. Když vzpomínáš na tu partu kluku, zbylo nás 5, sejdete se třeba teď někdy, nebo kdy v podstatě přestalo to setkávání, protože jste museli být úžasná parta na ty prázdniny? Jako my se potkáváme spíš náhodou, nebo občas, když nějaká televize si vymyslí, že by chtěli zjistit, co děláme po letech, tak nás dají dohromady, ale jako všichni jsme z Prahy, takže se potkáváme. Víte o sobě.
Ty herecké ambice tam, Jardo, byly potom, protože ta role, že jo, byla poměrně zásadní, seriál je obrovsky populární i teď. Měl jsi pak nabídky? No, ještě, že jo, po seriálu ještě nějaký byly, ale tam si člověk musí velmi rychle uvědomit, že je rozdíl mezi hercem a dětským hercem. Jo, a prostě nemělo smysl to trápit nějak dál. Já jsem se snažil se dostat na druhou stranu kamery spíš. No. Aha. Jak moc tě zabezpečil seriál Bylo nás pět? Protože některý naivní diváci nebo divačky si můžou myslet, že tím, že se to neustále reprízuje, tak z toho člověk má větší obnos peněz, že jo? Ono tomu tak úplně není. Tak z toho nemám ani korunu samozřejmě. Tenkrát to byly zajímavý peníze. To jako to přiznávám. Koupil si rodičům aspoň auto, nebo pomohlo to nějak rodinnému jako rozpočtu? Na auto to nebylo, jako rodinnému rozpočtu to pomohlo. A jako je pravda, že to vzbudilo třeba jistou závist, ale ne tak jako u spolužáků, jako u některých učitelek, kteří si uvědomili, že vydělává mnohem víc než oni. To jako tam spíš nastaly problémy z toho. Ale jako, že bychom z toho nějak jako žili luxusně, to ne. Poslední rychlý dotaz na závěr, kdyby teď přišla filmová role, ano nebo ne? Když by byla pro mě, tak jo. Díky moc, díky za to, že jsi byl dnešním pátečním hostem. Čeněk Jirzák alias Jarda Power. Kdyby chtěl někdo napsat seznam kauz, které se týkají Ivety Bartošové, nestačilo by na to 100 archů papíru. Iveta skandály přitahuje a leckdy dokáže být v jejich tvorbě i sama aktivní. Iveta Bartošová už několik dní plní titulky téměř všech bulvárních plátků. Středeční vysílání pořadu Iveta živě rozproudilo žhavou diskuzi o tom, zda zpěvačka dorazila na natáčení opilá. A ty jsi dneska pila? Prosím? No, divák se ptal v podstatě toho, že měla dneska přípitek takovou na prstek z šampanského při předání kuchyně. A já bych tomu řekl, jako myslíte si, jako, že Iveta se nemůže napít. Co si vůbec ty diváci dovolujou? Jak si moralizovat, že si Iveta nemůže napít? Víte co, kdo jim dal právo? Nějakým způsobem právo. Jí, mě, komukoli z vás zakazovat, jestli si můžu něco dát nebo nemůžu. Zda Iveta pije, média probírají ze všech stran a nás zajímalo, co na to říkají lidé z bulváru. Jako všetci si myslí, že bulvár si vymýšlá, ale my len posudzujeme podle toho, co prostě vidíme. A Iveta to tento týden podle mě totálně prepískla v tom živáku v středu. Iveta prostě jenom pokračuje v naprostý devastaci svojí osobnosti a svojí kariéry. To, co vlastně předvádí nejenom doma, ale i vlastně ve vaší televizi, to jsou jenom další a další následky nadměrného užívání antidepresiv a alkoholu. Jak podle nich dopadne plánovaný koncert v Lucerně? Já jsem si už koupila nové šaty na koncert, tak doufám, že bude. Ale bojím se toho popravdě prostě, jak to bude dělat, tak to pokračovat a bude se to stále stupňovat, tak se obávám. Já si myslím, že neskončí fiaskem, ale skončí velkými rozpaky, tak jako všechno, co se týká Ivety Bartošové za posledních 8 let. Už tuto neděli poběží na televizi Pětka o 8:30 večer další díl pořadu Iveta živě. Tak uvidíme, zda Iveta překvapí. Můj poslední dnešní host, Vilém Besr, mediální expert, redaktor deníku Blesk. Vildo, já tě tady vítám. Ahoj. Téma je jasný, Iveta Bartošová, konec konců téma u nás velmi častý, samozřejmě z důvodů, které jsou naprosto jasný. Takže jak v podstatě vznikají kauzy? To je můj první dotaz, Vildo, dneska pro tebe, protože řada diváků to neví. A co se musí stát, aby ty si na poradě zahlásil téma Iveta Bartošová je opilá? Tak tohle to úplně přesně stačí, ale vesměs jde o to, aby ta informace byla něčím zajímavá. Ne, že někdo si vzal špatný šaty, nebo že mu to neslušelo, ale musí to mít něco v sobě, aby to čtenáře to zaujalo. Proč je Iveta zdrojem neustálých kauz? V podstatě to je studnice, že jo, která se nedá absolutně vyčerpat. Ale Iveta si to dělá sama. Protože v moment, kdy už si všichni myslí, že je v pořádku, tak provede to, co se jí povedlo tenhle ten týden a o tom se samozřejmě bude mluvit a psát ještě dlouho. Ona sama tvrdí, což je věta, jako o který bych s ní polemizovala i já sama, že v podstatě bulvár nepotřebuje, že chce především zpívat. Dá se zpívat bez bulváru? Jedna věc je, jestli Iveta ještě vůbec může zpívat. Druhá věc je ta, že bulvár zrovna Iveta potřebuje. Proč? Proč vůbec hvězdy, pojďme říct těm běžným lidem, který třeba tady do té branže úplně nevidí, proč hvězdy potřebují bulvár? Protože všichni potřebují, aby se o nich psalo a byli na těch titulních stránkách, byli v těch novinách a lidi neustále věděli, že vlastně pořád něco dělají a tvoří. Přesto se tady vytvořila jakási liga, nebo jak to nazvat, pár lidí, kteří tvrdí, že opravdu bulvár nemají rádi, Marek Vašut, Michal Vývek a tak dále. U nich je to podle tebe jinak?
Já si myslím, že tam je nějaká zahořklost vůči něčemu, co se někdy o nich napsalo. A třeba se to postupem času mění. Myslíš, že oni třeba nepotřebují bulvár jako takovej? Já si myslím, že i oni možná, ne? Když potřebují informovat o nějakém novém, o nějaké nové tvorbě. Já si myslím, že upřímně bulvár potřebuje každý. Každý. Vyjma normálních běžných lidí. Co bychom doporučili Ivetě, když si nechce zadat s bulvárem? Iveta už to má navždy. Ta to má navždy. Máš pocit, že i kdyby opravdu se vykašlala na zpívání a začala někde dělat něco jiného, že zkrátka občas stejně bude mít redaktory a paparazzi v zádech? Určitě, protože to, jak jsi řekla, ona je studnice nevyčerpatelná. Ještě mi řekni, jak se stavíš k tomu, že jí manažuje pan Richtář. Je to dobrý krok? Bude on umět být tou kvalitní spojkou mezi bulvárem a Ivetou? Jak je vidět, tak pan Richtář není u Ivetě takovou oporu, jak by potřebovala, protože jinak by neprovedla to, co jsme viděli. Máš pocit, že on si to neuvědomuje, že Iveta je v takovém stavu, anebo si to pak třeba řeknou? On si to podle mě musí uvědomovat a kdo si to neuvědomuje, je Iveta, která vlastně v tenhle ten moment se postaví do pozice toho, na koho my útočíme, nebo vlastně všichni teď útočí, ale nepřemýšlí o tom, že vlastně ona udělala chybu. Dobře. Vildo, děkuju moc za tvoje cenné informace. Vilém Besr. Mnozí lidé si myslí, že život hvězd je velmi jednoduchý a své rodičovské povinnosti často přenášejí na své chůvy. No ale není to tak úplně pravda. I slavní krasavci dovádí se svými dětmi na pláži, v moři nebo na ledě. My jsme si pro vás přichystali takovou ochutnávku. Který táta je podle vás nejvíce sexy? Brad Pitt vždy toužil po velké rodině a krom toho, že Angelina je smyslná krasavice, má stejně jako Brad lásky na rozdávání. V tuto chvíli začíná být těžké je všechny spočítat. 3 adoptované děti a 3 vlastní. Že by si Brad chtěl založit fotbalové mužstvo? Mezi krásné sexy tatínky patří i David Beckham, který se příkladně stará o své syny Brooklyna, Romea a Cruise, se kterými hraje samozřejmě fotbal a chodí jako každý správný tatínek na jejich zápasy. Ale jeho pozornosti neujde ani nejmladší dcera Harper, kterou Victoria přivedla na svět v loňském roce. Mezi další krásné chlapy patří i Ben Affleck, který má 3 hezké děti. S manželkou Jennifer tvoří ukázkovou americkou rodinku. Po porodu prvorozené dcery se pyšný táta Ben nechal slyšet, že role táty je ta nejlepší role, co ho v životě mohla potkat. No tak vidíte, slavní i krásní chlapy můžou být i bezva tátové, kteří by pro rodinu udělali všechno. Já za sebe hlasuju za Davida Beckhama. Ale jinak, pokud jde o bulvárek, tak právě tato informace byla informací poslední. Mějte krásný víkend. Příští týden vás čeká Tonda. A pokud vám unikly některé díly, tak se na ně podívejte na www.5.cz. Mějte se krásně.